sáhnutí z lehčí prohra prostě na naší straně, je to špatný. Dali jsme zase jeden gól, vlastně za dva zápasy jeden gól doma, to prostě nejde, musíme se víc tlačit do brány a prostě musíme prostě dát víc tak jeden gól a prostě minimálně prostě dostávat a potom možná budeme hrávat.